Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvetná, radujme se, z života čistého, rodu královského, nám narodil se. First step, rozbalujeme case skoro Nazi. Porod. Je to case. Ještě musíme si dát placentu. Second step, pokud neuměte nedělit video. Já nevím, co s tím mám dělat, kurva. Fix. Fix. Tak jsem velký, tak budu být u toho monstra. Dobrý den. Co to je? Step 3, seknota smontučte, legký jak fázka. Začnete se šativu. Šroubky dokonce. Pěkný, super folii. Tak už po třetí přehazuju tady PSUčko, protože v návodu nám tvrdí, že to máme dát hore kopytom, jako. No ale tady mám vlastně prachový filtr, tak už bych to tam sral takhle. Pokud týčeši, navočete rašpaton. Zle. Z toho noku. Co to je? Co to je? Už hodinu se tady seru tady s těma kabelama modulárníma zasranýma, nevím, co tam patří. Samci, samice, je to děs. Kaj se to otvírá? Kaj se do toho lezí? Co něco jedním jebem to celé? Step 4, do základní desky vražte procesor. To je ono. To je všechno. Tak už sedí, už si sedl, to mě uklidnilo. To si hodím na záchod, bo. Tím si můžu větrat maximálně za srance na záchodě, jako. Za to tady Eva. To je jiný level. Napat letí past you, just a little bit. To je sakra. Step 5, pořádný vyvětrator. 7, 17. 1, 2, 3, 4, 7. Tak jak? Něco neskurvím, chceš cvaknout, ne? Luku, můj mladý padavanhi, nezapomhen používat salu. You must feel the force around you. Here, between you, me, the tree, the rock, everywhere. Yes. Use the Force, Luke. Luke, trust me. Síla, můj mladý padavane. A je potřeba. Ality random access memory masher patna. To nelze. Z které strany? Je tam první zapojený. Matertsky dikal usadum adukisu. First, ano, vím. Ramki sahodta do dual channelu. To je monster sumec. To je z budoucnosti, ne? Toto. Největší. Já už ji tam dávám po druhé. Já jsem ji tam měl usazenou, pak jsem zjistil, že bych tam zapojil ty sachy.
To USBčko to teď drží na dobré slovo. Step 7. Ashata grafika ukáču. Podle hutiyok orženima smesi HDDASSD, mechanikou. Můžeš? Tak čo, môžeme smažovať, Paško? Tak, jsme velcí kluci a udělali jsme si cable management. Tak jsou ty kable tady jak prasa. Je to zprasaný, ale je to cable management. Co? Hm? Dělej. Tady to? To já nevím. Ty jsi to kupoval. Nič. Klasika, Shapatna zapojeni ATX 24-pin cable. Po měsíci bylo dokoupeno přídavné chlazení. Je gadget budoucnosti. Fix, toč se. Chladíš na endo. To je lepší než nějaké WCčko toto. Airbus. A jeden. Schladíme to tak, že nám bude voda kondenzovat na součástkách. Super. No až na to, že jsem jednou posral BIOS, když se mi tam nainstalovali aplikace od MSIčka, nějaké ty boosty jejich, musel jsem vyndávat baterku z základní desky, tak až jako na ten malý problém, zatím jede všechno v pořádku. Chce se mi zvracet.